Hledáte místo, kde postavíte svůj dům hned a bez kompromisu? Vítejte ve Vlčovicích. Nachází se v klidné zástavbě rodinných domů s otevřeným výhledem do louky. Díky jižní orientaci je pozemek ideální prosvětlený po celý den. Územní plán navíc umožňuje zastavění až 40% pozemku, což dává opravdu velkou volnost při návrhu domu. Stavební pozemek je ve tvaru L a skládá se ze dvou částí. Hlavní stavební část 830 metrů a příjezdová komunikace 240 metrů čtverečních. No a ta největší výhoda, elektrická přípojka už je na pozemku. Voda, plyn i kanalizace jsou v příjezdové cestě a stačí se napojit. Takže není na co čekat, zde můžete začít stavět hned. Pokud už dlouho hledáte svůj vysněný pozemek, tohle by mohlo být právě on. Zavolejte mi nebo napište a já se na vás budu těšit na osobní prohlídce.